Tak, Kristýno, gratulace. Dneska tvoje druhý vítězství. V podstatě první sportovní turnaj v bojových sportech ve tvém životě. A hnedka double. Takže jaký jsou tvoje vlastně pocity, dojmy, jak to vůbec vnímáš, když poprvé vlastně v životě zažíváš tuhle situaci a hnedka to tam takhle dvakrát spadlo? Jako ze začátku to byly hodně stresy, nevěděla jsem, co toho teda čekat, ale po tom prvním zápase už to bylo teda lepší a do druhého už jsem šla jako s tím, že vím, co budu očekávat a už to bylo teda lepší, no. Ten tvůj druhý zápas dnešní byl vlastně na hlavní kartě, na hlavní zápasnický kartě dnešního večera. Jak jsi, nebo s čím jsi do toho zápasu nastupovala? Respektive probíhalo to podle toho, jak jsi to představovala, jak jsi měla natrénováno, nebo jsi to měla tu představu a ten plán byl jiný a nakonec se to vyvrbilo úplně jinak? Jako, chtěla jsem určitě nějakou submisi, jako ukončit ten zápas, ale aspoň jsem si vyzkoušela, jaké to jsou všechny tři kola, i když jenom dvě minuty. Ale vyzkoušela jsem si, jaké to vlastně je a jak je to vlastně náročné, to jsem vůbec nečekala. A jako vesměs to šlo tak, jak jsem chtěla. Chtěla jsem hodně kopat, což se mi povedlo. Takže... Čím tě soupeřka překvapila? Třeba. Jo, hodně jako dávala silné údery na spodek. To jsem jako, ale tím, že ona je v tom, že trénuje hlavně box, tak jsem to mohla čekat, ale jako překvapilo mě to, jsem zapaseno. Jak ty vlastně dlouho se tomu MMA věnuješ? Ty říkala, že, nebo říkali jsme, že dneska to byl vlastně tvůj první zápas. Takže jak dlouho vlastně se věnuješ bojovým sportům, jak dlouho se věnuješ MMA, jak dlouho ses připravovala a trénovala až do dnešního dne, když ses vlastně poprvé stoupala do klece? Tak asi nějakých 8-9 měsíců, takže chviličku a vesměs jako poslední dva měsíce jsem do toho dávala hodně. Chodila jsem na tréninky jak do Ostravy, tak do Havířova k nám, takže jsem měla 4-5 tréninků týdně, takže a poslední dva týdny to jsem byla v tréninku. No, očividně ti to jde, očividně ti to svědčí. Co myslíš do budoucna? Zůstaneš věrná MMA, anebo tě třeba budeme vidět i v jiných stylech? Asi spíš to MMA. Jo? Neláká tě box, kickbox, thajský box? Tím, že to MMA je také všechno, tak je to, tím je to krásnější a zajímavější. Jaký máš teď plán dál? Je něco, co tě čeká? A nebo zatím to budete třeba konzultovat s trenérama? A nebo už víš? No, zatím jsme plánovali ligu v prosinci, co bude. Ale ještě uvidíme, jak to jako dopadne, co řekne trenér a jak to bude vycházet. OK, no tak jo, tak gratuluju. Děkuju moc. Ať se daří. Děkuju. A budeme se těšit zase někde příště.